Takže ahoj, zdravím vás u dalšího dne výzvy 11, 10, 10, 11. Dneska jsem to stihl s takhle krásným západem slunce. A kartičku, kterou si vyberu, bude kartička odvaha. Odvaha. Co říct k odvaze? Za mě největší odvaha, nebo odvahu nejsnáz lze vnímat ve chvíli, kdy jsem jako konfrontovaný se svým strachem. Ve chvíli, kdy jsem v kontaktu se svým strachem. A tam se dá jako zažít ta odvaha úplně nejlíp. Jakože ve chvíli, kdy se přistihnu, že mám z něčeho strach, a je jedno, jestli je to těžká zkouška ve škole, nebo je to jenom přejít dvorek u babičky pod mě, když jsem malej, je úplně jedno. Ale najednou v sobě pocítím ten strach, to stažení, ten pocit toho nebezpečí a ty zbystřený smysly a všechno. Je to takový jako pocit, který je fakt nepříjemný. Tak ve chvíli, kdy ho zaregistruju, tak mám právě možnost skrze tu odvahu tady ten pocit jak kdyby vypnout a ten strach jak kdyby odsunout. A udělat díky té odvaze ten krok do toho neznáma, do toho jako v úvozovkách nebezpečí. Ono dost často ten strach vnímáme v situacích, které jako nejsou nijak nebezpečný. A je to opravdu jenom o našem strachu a ten strach bývá z neznáma. A ta odvaha spočívá v tom, že uděláme ten krok do toho neznáma. A uděláme ho s důvěrou. Uděláme ho s důvěrou v takový vyšší vedení. S důvěrou v to, že to, co se mi děje, je moje zkušenost a já si ji potřebuju odžít. A mám odvahu k tomu si ji odžít. Protože vím, že ten život nás miluje, ten Bůh nás miluje a všechno, co se tu děje k tomu, aby nám bylo jak kdyby líp, protože to všechno spěje k harmonii. A ve chvíli, když jsem v tomhle uvědomění, tak si můžu dovolit udělat ten krok té odvahy tím směrem skrze ten strach. A ta odvaha tu temnotu toho strachu tak jako prosvítí a dá tam naději. A dá tam třeba motivaci k něčemu. A dá tam spoustu takových pozitivních jako záležitostí, které nás s tím strachem můžou provést. A ta odvaha je ten krok udělat bez ohledu na to, jestli tuším, jak to dopadne, jak to bude, co se stane na konci. Jestli to k něčemu bude nebo ne. To je odvaha. Být v tom přítomném okamžiku schopen udělat krok, o kterém nevím, jak dopadne, ale jak kdyby vnímám a tuším, že můžu a dovolím si to. Jdu do toho a dovolím si být odvážný. Odvážím se, že jak kdyby ta váha, ta tíha, která je na mě naložená, tak já ji odložím a odvážím se vejít do toho. Jak to jako spustit, tady ten proces jako použití odvahy? Myslím si, že zase skrze dech. Že ve chvíli, kdy pocítím ten strach a to stažení, že je dobrý si to jako navnímat, zjistit, kde ten strach je, to místo si prodýchnout, pak se nadechnout, nabrat tím dechem tu odvahu z toho vesmíru, z toho soucna, z toho bytí a říct si OK, tak teď, anebo nikdy. A jdu. A říct si, ten strach tady je, vím o něm, ale je můj, není to můj pán. Je to můj, já jsem jak kdyby nad ním a mám k dispozici svoji odvahu. A můžu tu odvahu vzít a ten strach pročísnout a projít. Odvaha je skvělá věc. A je to taková věc, o kterou se dá snadno podělit. Že se dá odvaha dodat jako i ostatním, když jste dostatečně jako citliví a vnímaví vůči jejich jako strachům a starostem, tak už jenom to, že to s nima třeba sdílíte, tak jim může s tou jejich odvahou obrovsky pomoct. A kolikrát stačí jenom jedna věta, nebo
Když třeba děti se učili líst po průleskách a po stromech, tak člověk je nemusel ani držet, ale jenom když měl tu ruku kousek za nima a oni věděli, že tam je něco, co je zachytí, tak vlastně se cítili jako bezpečně a mohli si tu odvahu osahávat. Mohli si dovolit jít o větev výš, o průlesku výš, o madlo výš. A časem vlastně získali tu důvěru v ty svoje skilly, v to, co dokážou, a pak už tu oporu ani nepotřebovali, protože odhalili tu svoji odvahu a věděli, jak ji používat. Takže doporučuji dovolovat si, odvažovat se k věcem, které se zdají být těžký. Pustit tu váhu, tu tíhu a odvážit se do toho jít. Bez nároku na nějaký výsledek a na to, jak to dopadne. Tak jo, tolik odvaha. Tak čau, zase zítra.